My jsme právě dorazili na Orlík do autokempu Velký Vír. A z Prahy jsme vyjížděli, bylo asi něco přes 20 stupňů, nebo kolem 20 stupňů. Přijeli jsme sem, tady je 13, zataženo a je pěkná kosa. Tak doufáme, že se to třeba nějak vyčasí a bude trošku lepší počasí. A čekáme teda na recepci, než přijede pan recepční, který někde dole seká trávu nejspíš. Tak jo, ještě někde zakempíme, tak ukážu, kde jsme. Čus. Takže my už jsme zaparkovaný na jedné ze dvou částí, kde se můžou parkovat karavany. A je to vlastně blíž lesu, dál od vody. V podstatě nikdo tady není, akorát tamhle jeden karavan jde obytňák, jinak jsou tu nějaký karavany a obytňáky, respektive karavany nastálo zaparkovaný. Koukneme. Tamhle je hospoda, což je super. A vůbec jsme to tady zapíchli, no. Možná jsme i rovně. Tak jo. Jsem vybalit, já si jdu si oblíknout, pak půjdeme na pivku. My už máme základní věci vybalený. Paní domu to vybalila. Já zaparkuju balon. Tak ho zaparkuj, ten balon. A jdeme se podívat na do hospody. A pivko. Pejsku, jo, proto jsem, pyska, proto jsme to tady. Lesa. No. Jak mám druhou, a tam je to v vodě, hele. Pojď sem. Já nejsem. Jaká byla cesta? Úmorná, vařili jsme. Ale ne, ještě na grilu. Jo. Dole je voda. A půjčíme si někde minulé? Jo, já bych ho chtěla zkusit třeba zítra. Máme jediný sousedy tady, pokus dál. A tady jsou různě jako nastálo karavany. Tamhle vzadu vidím jedno auto, že tam asi někdo bude. Tamhle nahoře hospoda. Kam se jdem, koukneme se na pivko a dneska hrajeme hokej. Tak koukneme, jestli tam třeba nebudou mít televizi, že bychom se koukli. Tak jo. Tak, jdem kouknout na to nejdůležitější v každém kempu. Na záchody.
Mám na sprchy. Mají tady výlevku na chemický záchody. A záchody koukneme jdeme vnitř. Sprchy jsou až dole. Kde? Tam dole. Ještě dole. Výlevka? Takže záchody. Jsem zvědavý. Asi budu chodit za Karolem, že asi se na to nedošáhne. Krištof prý nedošáhne. Vyga záchody. Máš tady jeden dole. Já jsem krásný. Zdar. A to jsou kdo? Aha. Může to jsou záchody. Jeden, dva, tři, čtyři, pět záchodů. Za mě v pohodě. Toaleťák. A nešiřte viry. Ještě koukneme, kde jsou sprchy. Jsou prý někde za rohem. Tady jsou nějaké žlapasy na mytí nádobí s nepitnou vodou. Jo, už to vidím, sprchy. Co, od karavanu na sprchu, do sprchy je to jako docela štreka. Aspoň se člověk projde. Jinak je tady naprostý klid. Dneska je 12. května a je tu naprostý klid, kemp je veliký. Je spousta chatek, které jsou vlastně úplně prázdný, ale je pátek, 4 hodiny odpoledne. 20 korun za 7 minut. 20 korun za 7 minut za sprchu. Tak to je paráda, se člověk za 20 sprchuje jako král. Tak, sprchy. Jsou tady 4. Ne, to netečou, protože musíš dávat prachy. 20 korun. Klasický. Kempovej automat na sprchy. Ale je tu čisto. Když se to uklízí. My máme 20 korun za 7 minut. Nebo spíš možná je tu čisto tím, že tu nikdo není. Taky máte čistý na dámských? Máme to úplně stejné, akorát máme růžový závěsy. A? Tam dole? Jo, jako. Voda. Tam se tam taky pak podívat. Ale sprchování úplně v pohodě. Tak jo. Pro děti tady bude asi dobrý, protože je tady dětské hřiště, které teďka neuvidíte, protože je za mnou. A Krištof si přivez svojí kolobrndu a má tady super kolo, super, má tady super kopeček, z kterého si dává sjezdy. Tak ukáž. Nerozbij si tlamu, prosím tě, jo? Tady golfové hřiště jsme koukali na recepci, tak vlastně si dali půjčit golfové holemíčky na u nich na recepci a je tady fakt zima, já jsem v kraťasech. Žádná je paráda. Jsem si malem rozbil tlamu. Jo? Co máš, dětku? Co? Pojď to, pojď. Hezký. Hele. Ostrý.
tam děláš? Hraju. Spíš? Ne. To je fotbal. A vyhrál jsem 5-1. Nazdar Archie. Spinkáč. Kuky. Parlenda. Pojď tam, čistečko. Pojď. To. Pojď tady. Překroč brášku. A pojď si hajnout na místečko. Tak. Tak, se spát. Jde se spát, pojď, Mendo. Zůstaň tam, kluku, zůstaň. Se, jak spát už. Mm-hmm. Dobrou noc. Tak jsme vyrazili procházku z našeho kempu, vlastně jako do vedlejšího kempu. Je to tady napsaný, jmenuje se to tady Sport Hotel, Sport něco Orlík. Je to pěšky kousek. A mají tady takovou pěknou restaurace s dětským hřištěm, s tenisovým kurtem, pingpongový stůl, koukněte. Je dřevo. Ohniště. Lobový sezení, je bomba, když to v noci rozsvítí. Je tady milion jakových těch vánočních svíček, nebo co to, žároviček. Ale vzadu je další místo pro stání karavanů. Další část toho kempu. Tady se dělá nějaká stage. Tenisovej kurt, pingpongový stůl, sezení. Krištof. Sportcamp Orlík. A ještě pivko. Surfařskýho prknostolu. Aha. Jsme v druhé části kempu, který je blíž k vodě. Spíš jako v letě, asi na koupání. Než tomu toho lesa, když od nás se to taky dá, není to tak daleko. Chci to projít lesem a asi tam bude i hezká pláž, ale Orlík je dost vypuštěný, takže těžko říct. A tady na té druhé straně je poměrně dost napevno zaparkovaných karavan. Všechno za mnou. A vlastně louka na karavany, které přijedou s přípojkama, není moc velká. Tady jsou tady 4 přípojky a to přesně tady na tom kousku. A to je asi všechno. Jenom napáčíš? Přijel závodník zrovna. Je to rozbitou silnici docela, viď? No, je to dobře. No. Jo? Že se podíváme k vodě asi. Ano. Sociálky nahoře mnohem lepší, tady z Plánskej při záchody, protože z toho jeden je plný papíru a nic moc teda. A to tady nikdo není. Se podíváme k vodě. A nebo ještě koukám na ty hajzy. Je plný papíru a 2 protejkaj a... WC. To je odérek. Tady to jsou ženy. No, tady žádný nejsou. Někdo tady je. Pojď, tam někdo bude.
jenom se podívat, půjde. To za mnou. Vodička. Orlíček. Jezus. Napevno. Karavany, co? Je tam nějaká kruto cesta k vodě. Tak na to koukneme. Ty krásu. Hova. To je jak po žebříku. Tam se musí dát ještě někudy jinudy, to je jenom prostě nějaký divný přístup. No, slušný, to je jak žebřík. Ale asi když je teplo, tak to musí být libově. Já to jdu zkusit dolů, tam že stejně zlámu hnáty, natáčet se u toho nebudu. Schody. A jsou tady takovýhle mega balvany. Cítím, jak je vypuštěný orlík, ano. Koukáte jak na poušti, hledy si sem stoupnu. Když se bude doktor ptát, jak jsem si zlomila kotík, můžu si zdokumentovat. Dobrý. Zvládla to. Zdolal si největší horu světa. Když polezeš dolů, tak si nezlámej nohy. Ne, prosím tě. Ale. Ale. Tak a to dělám mistr, hele. Ty seš mistr. No lidi tam nechej. Pak vylezem po těch schodech. No ale. A víš, co musí být dobrý, když tady je voda všude. A ty pak jdeš do vody a tady o ten kámen se třeba kopneš. Tak chceš vidět tu jizbu ze Županovice. A tamhle se rybaří. Já to taky jezdí na orlík někam rybaří. Tam to přesně nevím. Tamhle na druhý straně se rybaří. Ale dokonce tak, jakože mají auto až na pláži. Tak se vracíme zpátky k karavanu. A vtipná situace, my jsme vlastně do tohoto druhého kempu šli vlastně zpátky k recepci a od recepce cestou jako pro auto, nebo když přijedete karavanem a se vracíme zpátky, tak jsme zjistili, že to vlastně nemusíme tak strašlivě obcházet, což je třeba fakt, já nevím, půl, tři čtvrtě kilometru, ale bude tady druhá cesta, která vede vlastně přímo pod náš karavan, to třeba 300 metrů, 250. A jak jsme se aspoň prošli před obědem. Ale je tady klid a je to tady super. Jsou druhý záchody, který fungují, ale sprchy tady v tom té druhé části nefungují. Ještě koukneme tady na hajzlíky. Za mě good, no. Sprchy teda tady dole nejedou. No, jo. Hej, korejtko na mytí nádobí. Jdeme zpátky, jdeme hodit něco na grill. Tak je neděle, 12 hodin odpoledne a my už jsme zpátky v Praze. A cesta byla zpátky celkem super. Žádný provoz, si všichni pojedou až později. Každopádně, co bylo utrpení, byla cesta tam.
Stalo se mi to, že my vlastně auto, když jsme vyjeli z Prahy z Radotína, kde parkujeme, tak jsme najeli na Strakonickou a někde na cukráku začalo auto vařit prostě přehrátý motor, hodilo se do nouzáku a nechtělo se mu nějak extra jet. Naštěstí teda jsme byli asi 200 metrů od odpočívadla na cukráku, tak jsem tam zajel, nechali jsme to chvilku vychladnout a nevím, po třeba 5-10 minutách jsme vyrazili dál. Nicméně na Strakonický po pár kilometrech je další zúžení, který je navíc ještě do kopce. A tam se začala tvořit kolona, takže jsem z toho začal být dost v panice. A řekl jsem několik asi nehezkých, sprostých slov v autě. Což bych neměl teda, ale měl jsem trošku nervy. No a pak už jsme vlastně dojeli až na Orlík. Myslím si, že auto, že tam je nějaký problém, protože mi přijde, že to nemá výkon. Do kopců musím dost podřazovat. Cestou zpátky se to teda nepřehřívalo, že nebyly žádné kolony, ani nebylo nějaký extra vedro. Je tam nějakých asi 18-19 stupňů, nebo kolik tam je. Takže to ano, takže co mě čeká, než vyrazíme znova, čeká mě buď oprava auta, a nebo výměna auta, no, což je ta horší varianta, ale ještě tady třetí varianta, protože Jitka má Passata, stejného motorově jako je ta Kuga, 2 litr, 103 kW, nebo něco takového. Krouťák to má poměrně stejný, akorát, že to nemá tažný a má to o 20 nebo o 30 kg víc dohromady s karavanem než 3,5 tuny. To znamená, bych tam musel nechat namontovat tažný zařízení, což je nějaká desítka třeba, a udělat si B96 minimálně rozšíření Bčka na řidičák a to jsem koukal, že je nějakých 5,5 tisíce. No, tak teď baborať, co je lepší. Nic, jdu. To je všechno z našeho výletu na Orlík. A za 14 dnů se těšíme na další výlet, no. Tak jo.